Digitální gramotnost je schopnost zacházet s digitálníma technologiemi, vědět, kdy je můžu použít, kdy mi můžou pomoct. Spíš ne. Podle zpráv České školní inspekce se digitální technologie ve výuce používají relativně často, ale zpravidla jsou v rukách učitele, který je nejčastěji používá k prezentaci učiva a málo kdy s nimi pracují žáci. Tak jako všechno ostatní, co se žáci učí, by mělo pomoct porozumět světu kolem sebe. A dnešní svět je plný digitálních technologií, tedy by měli rozumět i tomu, jak je používat, kdy jsou dobré a kdy vlastně je čas je odložit a je lepší dělat něco jiného. Když jsme při revizi rámcového vzdělávacího programu pro základní vzdělávání přemýšleli o tom, co by měli žáci umět, došli jsme k tomu, že v ideálním případě budou žáci používat technologie při své školní práci. Tedy budou ovládat nějakou základní sadu digitálních zařízení a softwarů, aplikací a budou poznávat, kdy se technologie používají v různých kontextech při řešení různých situací a problémů, které přinášejí jednotlivé vzdělávací předměty. A od toho se právě bude odvíjet, co přesně s nimi budou umět. A tím budou poznávat, kdy je technologie dobré používat a kdy vlastně nejsou potřeba a kdy můžeme věci dělat dobře s technologiemi, ale stejně dobře i bez nich. Škola asi potřebuje dobrý plán, aby se to všechno dalo realizovat. Tedy v ideálním případě mít zpracovaný školní vzdělávací program, kde se bude digitální gramotností a rozvojem digitální gramotnosti žáků zabývat. Pak bude potřebovat učitele, kteří budou schopni zacházet s digitálními technologiemi a digitální gramotnost žáků rozvíjet. A pak bude potřebovat vybavení, které bude žákům i učitelům k dispozici. To bude asi záležet na každé škole. A právě bude záležet na těch třech věcech, o kterých jsem mluvila před chvilkou, tedy na tom, jaký si škola udělá plán, jaké má učitele, jak jsou schopni s technologiemi zacházet a také, jaké má vybavení. Ve všem asi se bude muset trošičku každá škola posunout někam, kde dnes jako dopředu, kde dnes není, ale zpočátku nejspíš se bude hodně výuka přizpůsobovat právě těm podmínkám ve škole, který učitel je lépe vybaven právě k tomu, aby s technologiemi ve výuce pracoval a rozvíjel gramotnost žáků, který méně a bude potřebovat si doplnit právě nějakou svoji schopnost nebo dovednost práce s technologiemi. A taky to bude záležet na vybavení školy, podle toho, co budou ve škole mít. Jestli budou mít víc počítačových učeben nebo víc mobilních učeben, jestli budou mít tablety nebo ne. A podle toho potom si asi výuku rozvrhnou a podle toho si budou právě dělat ten plán.